Takže jsme na cestě z Horní nádrže k Dolní. Tam se říká Združený objekt, to je ten betonový to dílo, co tam je vlastně. Hop. Tady je, teď co vidět, dívej, tady v tom járku, to, taky to zelené, co to je? Kde? Budova. To říká? Jak? Ovčár? To ovčár. Švýcár. Jarku. Jarku, no, ano. Sakra Jarek, teda, no. Švýcárna, no. Kde je to Jarku? Jarku, co je to v tom Jarku? Je to Valašský Jarku. Švýcárna, ne? Švýcárna, nahyňám se na něj. Švýcárna nezmá. Můžem zajet. Jo, když jsme tady.